V dalším dílu z Bučovického archivu Automotoklubu se opět dostáváme k závodům v bučovickém Hájku. Tentokrát se podíváme na mezinárodní závod Sidecar. 28. duben 1985. Trať Hájku v Bučovicích. Připravuje se v Bučovicích podruhé mezinárodní závod Sidecar. Obědaví pořadatelé připravili zelený trať, odpracovali stovky hodin, jen aby se závodníci cítili dobře. Hájku přivítala posádky ze Sovětského svazu, Švýcarska, Belgie, Německé spolkové republiky, Holandska a 11 našich nejlepších posádek. Ředitel závodu Jaroslav Sledáč. Thank you.
z Bučovic. Těsně za ním šestka Švýcaří Schreiber. Osvaldové z NSR. V druhé jízdě zvítězila dvojice Königsdorfer Glick, v třetí jízdě potom Novotný s Lundákem. Celkově zvítězila dvojice Königsdorfer Glick z NSR, druzí byli Novotný s Lundákem, třetí Šerpinín z Jirjano ze Sovětského svazu.